Za útočiště na netopíra? Existuje velké množství nástrah, které na lidských tvářích budí spíše úsměvy a častokrát se nedostanou ani z jedna krabičky. My už jsme ale úspěšně chytali na kachničku, žábu a teď se dostalo dokonce na netopíra. Lukáš vyrazil nejprve na ryby sám a povedlo se mu vygumovat jednu dobře živenou štiku. Pak mi zavolal, jestli nechci ještě nikam zajet a já jsem samozřejmě souhlasil. Nejprve jsem si s Uelkem zachytal několik okounů, Lukášovi do toho bouchla jedna pěkná štika a pak to úplně utichlo. Ať jsme zkoušeli různé nástrahy, nic prostě nefungovalo. Ryby neměly zájem. Pak už jsem ze zoufalství na lanko přicvakl netopíra a nahodil. Poklidně navím, sleduji, jak vypadá na hladině vtipně a bum! Nečekaná rána jako zděla a ještě skoro pod nohama. Někdy se prostě vyplatí dát naprot něco šílenýho. Řekli byste to, že takto?